tady vidíte vlastně tři tréninkové hřiště ve velmi dobrém stavu a vedle takhle z dálky mám možnost se podívat, tak vypadá, že to hřiště to na té utkání je ve vynikajícím stavu. A takže i přesto, že jsme dneska vlastně cestovali o 3 hodiny od rána, tak myslím, že bylo vidět, že ty hráči byli rádi, že jsou na přírodní trávě a měli chuť. No, tak uvidíme, jak se to dokáže přenést potom do těch utkání a do té jarní sezóny. Vlastně po příletu dopoledne ještě, pak vlastně pondělí druhý, takže musíme to nějak odehrát, samozřejmě ze ctí, určitě bychom to chtěli odehrát líp než třeba to poslední přípravní utkání. A samozřejmě, když už teda ten turnaj hrajeme nebo ten Sport Cup, tak si myslím, že by měl být snahou každého hráče se snažit třeba ten pohár vyhrát. No, tak jsme rádi, že jsme chtěli posílit. Já doufám, že Jarda Svozil nezůstane jediným, který nás posílí, a jsem samozřejmě za to rád, protože čím dřív ty hráči tu budou, tak i vlastně to trénování s náma a ta adaptace pro ně může být jednodušší.